prostě ono tam přiletí, já nevím, najednou 12 lidí, že? To je jako strašná darda. No, když jsme měli tu první letenku, jsme už poslali, tak jsme měli odlet 17:25 a teď máme 16:45. Odlet? No. A tam je, Jak když není to jediný. já to ukážu tu, já to mám v kusu. Ne, nedělejte, jedem. Jako. Ale říkal, jako, že to je akorát, jako, že to stíháte. Jo, to jako stíháte akorát, teda jako, a to vám přišlo jako mailem, nebo co? Nebo? Ale ne, Míša včera mi dala, protože jsme odbaveni, tak ona mi tu letenku dává, až když jsme odbaveni, jo, No. abych měla ten QR No, kód. no, jasně. No, ale když nám ji poslala poprvé, tak nám poslala tam i zpátky. Tak jsme Zpáteční byla jiná. Jako ta původní, co Míša, že jo, tak ten čas tam byl trošku jinak, než teď, co nám posílala už jako s tím odbavením. Ono to nějak tak. Je to zvláštní. Přesně, musíte přemýšlet teprve při vstupu do administrativního oddělení. Otevřel dveře kanceláře Harryho Thomasleyho. Při prvním rozhlédnutí správce neviděl, ale uslyšel: "Tady jsem, Kente." Thomasley Žádná nám nesedl neskočila do za kusu. svým psacím stolem, kde trávil většinu své pracovní doby. Ale Byli jsme nakláněl se krmit nad veverky pultem ve a vzdáleném kousla koutě Jo. místnosti vykládané březovým dřevem. Na něm měl rozloženy nákresy a světlotisky. O'Donnell němu přešel po tlustém koberci s hustým vlasem, také se nad Žmade. ním sklonil a prohodil. Čeká na Vánoce, nebo? Za bílého. Ne, Harry. Bože. Dotkl se jednoho nákresu. Nechceš, abychom ti postavili na střeše východního pevný podklad? Tomasel se usmál. Za předpokladu, že přesvědčíš vlastní stavby správní radu jsem pro. Sundal si brýle bez obruček a začal je leštit. No, tak tu jej máme. Ten nový Jeruzalém. O'Donnell prohlížel detailně rozpracované plány, jak by podle architektových představ měla nemocnice Three Counties vypadat, pokud styčnil z šafné přístavbě. Součástí budov nového křídla měl být též nový internát pro sestry. Ještě nějaké novinky? Obrátil se k Thomaslovi. Správce si opět nasadil brýle. Dnes ráno jsem znovu mluvil s Ordenem. Orton Brown, prezident druhé největší ocelárny v Baru, byl předsedou správní rady nemocnice. Tak. Sdělil mi, že v lednu můžeme počítat s $500,000 na základy budovy, takže v březnu by se mohlo začít bagrovat. A druhý $500,000. Minulý týden tvrdil, že podle jeho mínění dostaneme finanční prostředky teprve příští rok v prosinci. O'Donnell si uvědomil, že i tak považoval předsedu za přílišného optimistu. Já vím, přisvědčil Thomasovi. Požádal mě, abych ti vyřídil, že svůj názor změnil. Včera se setkal se starostou. Oba věří, že druhý $500,000 získají do příštího léta, aby se mohla stavba úplně rozjet. To je dobrá zpráva. O'Donnell skryl diplomaticky své dřívější pochybnosti. Jestliže se Orton Brown cítí tak jistý, asi všechno dobře dopadne. No a kromě toho, začal Thomaselli s dobře hranou střízlivostí, Orden a starosta mají příští středu schůzku s guvernérem. Pokusí se vymoci pro nás zvýšenou dotaci ze státního rozpočtu. Ještě něco? Vybavil O'Donnell na správce s předstíranou přísností. Co pak toho není dost? Myslel jsem, že budeš mít radost, odvětil Thomasovi. Víc než radost, liboval si O'Donnell. Nezměrnou, jakou může mít jen ten, kdo absolvuje úspěšně první kroky ke splnění svého snu. Hned po svém příchodu do nemocnice Three Counties před 3,5 lety začal horovat o její nové výstavbě. Je neuvěřitelné, jak člověk přilne ke svému působišti. Kdyby mu byl někdo prorokoval na Harvardské univerzitě nebo v
době, kdy vedl sekundáře na chirurgii kolumbijské presbyteriánské nemocnice, že ho osud zavane do zapadlého koutu, jakým byla nemocnice Three Counties, byl by se mu vysmál. Už když šel do Londýna k Bardovi na další chirurgické zdokonalení, byl rozhodnut ucházet se po návratu o přijetí v některém věhlazném ústavu, jako je nemocnice Johna Hopkinse nebo Massachusettská všeobecná. Se svým vzděláním a znalostmi si mohl vybírat. Ale dřív než cokoliv podnikl, navštívil ho v New Yorku Gordon Brown a přemluvil ho k návštěvě Burlingtonu a nemocnice Three Counties. Co uviděl, bylo otřesné. Nemocnice ve všech směrech upadala, organizace byla mizerná, lékařská úroveň až na malé výjimky nízká. Přednostové interny a chirurgie vedly svá oddělení už dlouhá léta a smyslem jejich života bylo zachovat si příjemný status quo. Správce, důležitý prostředník mezi správní radou a lékařským sborem, byl neschopný vrtichvost. Systematická výchova asistentů a sekundářů se neprováděla, praktický výcvik neměl úroveň. Rozpočet na výzkum neexistoval. Podmínky, v nichž žili a pracovali ošetřovatelky, byly téměř středověké. Gordon Brown mu nic neskrýval. Po prohlídce ho odvezl do svého domu. O'Donnell přijal jeho pozvání na večeři, rozhodnut, že se nočním letadlem vrátí do New Yorku. Byl znechucen a nechtěl Burlington a nemocnici Three Counties víckrát ani vidět. Po večeři v tiché, gobelíny zdobené jídelně v Ornově domě na svahu pahorku nad Burlingtonem vyslechl historii nemocnice. Nebyl to neobvyklý příběh. Bývala kdysi moderní pokroková, zaujímala na žebříčku státu vysokou příčku. Stala se obětí samolibosti a pohodlnosti. Předseda správní rady, stárnoucí průmyslník, přesunoval zodpovědnost většinou na někoho jiného a objevoval se v nemocnici jen příležitostně. Kolik jste říkali, že tam je ten nový odlet? Já mám tady telefon. Mám v kuse. Jo, vy to máte. 16:20, ale 6:40. To je 3/4 na 5. Já nevím, 16:20 nebo 16:40? 16:45. Jo, tak to je dobrý. Budete to mít na krop, ale to vyjde. Nedostatek pevného vedení se promítal dál. Primáři jednotlivých oddělení se stavěli proti jakýmkoliv změnám. Mladí lékaři, svěření jejich vedení, se zpočátku namáhali, ale pak zklamaně odcházeli jinam. Nakonec měla nemocnice tak špatnou pověst, že mladí, vysoce kvalifikovaní lékaři se jí vyhýbali. Přijímali se tedy takoví, jejich znalosti byly chabé. Za takové situace se na scéně objevil O'Donnell. Obrat k lepšímu nastal po volbě Gordona Browna do správní rady nemocnice 3 měsíce po úmrtí jejího zestárlého předsedy. Skupina vlivných občanů Browna přemluvila, aby kandidoval na jeho místo. Volba nebyla jednomyslná. Stoupenci staré gardy se snažili získat opuštěné křeslo předsedy nemocniční správní rady pro svého příslušníka, dlouholetého člena Eustace Swaina. Brown byl však zvolen většinou hlasů a záhy na to se snažil přesvědčit správní radu o nutnosti modernizace ústavy. Rozpoutal se těžký boj. Konzervativce, jejíž mluvčím byl Swain, a hov starších lékařů vázalo pevné spojenectví, společně odolávali změnám. Brown musel postupovat opatrně a diplomaticky. Začal prosazovat zvýšení počtu členů správní rady této nemocnice. Získával do ní nové, aktivnější členy. Plánoval nábor z mladších výkonných činitelů z kruhů burlingtonské podnikatelské veřejnosti. Rada však nedospěla k jednotnému stanovisku a plán byl dočasně odsunut. Gordon Brown upřímně O'Donnellovi vysvětlil, že kdyby chtěl, prosadil by snadno odvolání členů brzdících pokrok a uvolnil by si cestu. Mohl využít svého vlivu a zařídit, aby starší neaktivní členové na svůj úřad rezignovali. Většina těchto mužů a žen disponovala velkým jměním a nemocnice počítala s odkazy z jejich dědictví.
Byl by tedy násilný postup krátkozraký. Kdyby museli abdikovat, mnozí z nich by změnili své závěti a zrušili Což normálně blbá, ale totálně. Swain, který byl takřka autokratem v oblasti obchodních domů, takovou možnost naznačil. Proto musel Gordon Brown obezřetně taktizovat. Určitého zlepšení však už bylo dosaženo. Prvním krokem nového předsedy správní rady bylo, že se souhlasem většiny členů usiloval o ustanovení nového primáře chirurgického oddělení. Proto se Gordon Brown vydal za O'Donnell. Po večeři O'Donnell potřásl hlavou. Nezlobte se, ale tohle pro mě není. Možná, že ne, odpověděl Brown. Ale byl bych rád, kdybyste mě vyslechli. Průmyslník byl muž neobyčejně výmluvný. Ačkoliv pocházel z bohaté rodiny, probíjel se od dřiny pudláka v ocelárnách až po funkci vedoucího administrativy a křeslo ředitele. A měl také cit s lidmi. Získal jej za léta, kdy se denně stýkal s dělníky ve válcovně. Možná, že právě to byl důvod, proč se ujel těžkého úkolu vytáhnout nemocnici Three Counties z bláta, do něhož upadl. Ale ať už měl jakýkoliv důvod, byl věci zcela vydán, jak poznal O'Donnell z krátké debaty. Kdybyste přijal, řekl Brown nakonec, nemohl bych vám nic slíbit. Hrozně rád bych vás sice ujistil, že budete mít v práci volnou ruku, ale raději upřímně zdůrazním, že byste musel spíš o všechno bojovat. Setkával byste se s opozicí, intrikami, politikou, v některých oblastech bych vám pomoci nemohl. A musel byste v nich obstát sám. Brown se odmlčel a tiše dodal. Jediným kladem této nabídky, pro někoho takového jako jste vy, je, že byste přijal výzvu, do jisté míry největší výzvu, jakou muž může dostat. To bylo poslední slovo, které Gordon Brown té noci řekl v nemocnici. Hovořili pak o jiných věcech, o Evropě, o blížících se volbách, o Středním východě. Brown byl zcestovalý a velmi dobře informovaný člověk. Hostitel nakonec zavezl O'Donnella na letiště. U nástupního můstku si podali ruce. Jsem opravdu rád, že jsme se setkali, naučil se Gordon Brown. A O'Donnell jeho poklonu opět. Do letadla nastoupil s úmyslem Burlington odmítnout. A o své cestě uvažoval jen jako o studijní zkušenosti. Při zpátečním letu se snažil začíst se do časopisu. Byl v něm zajímavý článek o mistrovství v tenisu. Nevnímal však, co čte. Stále přemýšlel o nemocnici Three Counties, o tom, co tam viděl a co by bylo potřebí udělat. Po mnoha letech se poprvé zamyslel nad svým vztahem k medicíně. Jaký je její cíl? Ptal si sám sebe. Co si přeji získat? Co chci dokázat? Co mohu dát? A konec konců, co po mně zbude? Neoženil se, pravděpodobně zůstane sám. Prožil sice pár milostných vzplanutí zakončených v posteli i bez ní, ale trvalý vztah nenalezl. Kam směřuje moje cesta? Zbytavil se. Cesta započatá v Harvardu, pokračující v presbyteriánské, u Barka. Kam? A najednou znal odpověď. Věděl, že povede do Burlingtonu, do nemocnice Three Counties. Jeho rozhodnutí bylo pevné a nezvratné, směr byl určen. Po přistání v LaGuardii poslal Gordonu Brownovi depeši. Byla prostá. Přímo. Prohlíželi s Thomasovým plány, které správce trochu posměvačně označil jako Nový Jeruzalém. O'Donnellovi proletly hlavou ty 3,5 roku, které uplynuli.
Gordon Brown měl